Čaute lidi, vítám vás u nového videa z Minecraftu. Tohle bude první díl a bude to možná taková minisérie. Nezapomeňte dát like, odběr či komentář a jdem na to. Takže jako první si jdeme vytvořit svět. Možná počkat. Počkejte. Jenom něco zkusím. Ano, a náš svět už jsme vytvořili. A teď jdeme hrát. Teď si dáme nějaký to dřevo. Máme nastavený na easy. Takže si jdeme zabít tamhleto prase. A potom bychom si mohli taky vytvořit domeček. Na tohle dřevo by jsem potřebovala jenom nějaký ty dveře hezký. Pojď sem. Hej, pojď sem. Je vesnice. Jdeme nejdřív do vesnici. Jinak mám nejnovější jako na mobilu. Nevím, jak se tomu říká. Game mode nebo update. Jak tak? Na mobilu Minecraft. Takže mám barevný postele. A jestli bychom nenašli nějakou hezkou kytičku, tak bychom se mohli nechat červenou. Ale bílou rozhodně nechci. Ale když jsme u toho jídla, tak by se si měla něco udělat. Ale potom si vezmeme nějaké ty kytičky na parádu. Hop, hop. Tak ve vesnici se určitě nezabydlíme. Tak a jdeme jim nejdřív něco ukrást a něco jim prostě jdeme ukrást a jdeme si potom dělat nějakou výbavu na domeček a tak. Jinak, jestli dáte tak 5 lajků, tak prostě natočím další díl. A bylo by to vážně super. Takhle nějak bychom to mohli udělat. A teď by mi neskázalo nic jiného, než tamhle přeskočit. Kekobáři! No, dobrý. A co má v truhle? Tak. Diamant, kalhoty, helma, 2. Ježíši Maria. Tak a tohle se rovnou vezmeme. Tak, máme i truhlu. A teď můžeme přeskočit a tamhle jsem někde viděla brambory. Tak. Až si vezmeme tyhle ty brambory a obilí, tak začne další věc. Stavění domku. No, už můžeme jít, všechno si uděláme potom. Tamhle, jo tady, to, jinak doufám, že tuhle noc přežiju. Já, aby jsem se přiznala, tak nejsem moc dobrá na bojování, takže, no tak. Stačily by nám zatím tak. No. Tohle by stačilo. A tamhle nějaká rovina hezká. No takže by jsme si tu
mohli udělat crafting a tak. Crafting, tyčky a to je vše. Nejdřív si tady ještě tohle. Jdeme si ten strom a budeme dělat věci dál. Jinak potřebuji nějaký sezeničky, protože jsme daleko. Ne, jestli se někdy zabydlím tam, tak bychom byli daleko od toho. Tam jsou nějaký skály, takže by to tam mohlo být hezky. Meč si neudělám, spíš tady tohle. A to je tak všechno. Zbouráme to a jdeme si tam co si natěžit. Potom se když tak vrátíme. Nebo vrátím se já. A dnes to bude o tom stavění domečku a přežívání v easy. Přežívání. A bude to možná celkem easy. To je jeskyň. Jdeme si něco tak jako vyrubat. Takhle. Kolik máme? No ještě trochu a mohlo by nám to stačit. Potom se tam zase vrátíme s lepší výbavou. V jeskyni se zatím ještě nekouknem. Určitě tam bude nějaký bubák. A tamhle ta jeskyně. A takže tady někde, v těchto místech, bychom mohli udělat první dům. A sekírka, dáme si dřevo. Dáme si ho sem. A začneme. Právě teď. Ježiš. Už první chyba. To nic. Tohle by mohlo stačit. No, tak. Vrátíme se tam. Tak. A už natáčíme teď 9 minut skoro. A už máme hlad. Takže se najíme. No jo, sprintuju. To se nedivím. Jinak doufám, že s tím křížkem to je lepší. Už jsem se s ním naučila pro vás. Tak. Už máme 10 dřeva. Tak a tady ještě a jdem. Máme toho 20, tak to bychom se ještě měli něco vzít.
Ovce. Jsem na vůbec zapomněla. Jsem dlouho nehrála easy. Nebo na obtížnosti. Pojďme ovce. Aha. A tamhle ještě se musím přeskočit. Jinak jídla máme skoro nekonečno. Ne. Protože máme vesničany a to je furt zvířat. A rychle, než bude večer. Jak se dám na písvod. Kde je? Je tamhle. Škoda. Hop. Potom ovečko. Je tam nedoběhnu, já se bojím. Máme. Ne. Musím se rychle, jen mám postel. Já chci jednu plnou. Jedna podělaná ovce. Prosím. Vesničani, pomožte mi. Co? Je tam už nějaký bubák? Já se lekla. Můžeš ty narváno, omlouvám se. Budu si tady. A nechoďte za mnou, jinak vás zabiju. Mama. Tak. Tady se zatím odložím nějaký věci a mohla by se mít bojovat. Což se mi do toho nějak moc nechce jít, ale budu muset. Si vezmu ještě meč. Tak a ještě něco. Ty vzácné věci si tu nechám. Ke mně nemůžete jít. Já jsem si to dala pryč. Hopla. Jo, a ještě nějaký to jídlo jsem chtěla. Tam něco zůstalo. A jídlo teda. Jsem připravena začít. Je tam nějaký enderman? Hlavně pozor na creepery. Wow. Někde? Pojďte se někdo se mnou. To vypadalo jako skeleton. Zavírat v mém domečku. Pavouk. První příšera. Co jdu v tomhle tom zabíjet. Myslím, že po mně jde. Po mně jde? Mamo. Creeper. Hele. Mám pravdu se nebo se v tom mýlim? Pojďte se. Co to děláte? Běž pryč z mý čestky. Hej, běž pryč. Tak máš štěstí. Teď si tu vezmu tohle. Zabedním to tu. Hop. Pozor.
Naštěstí už nemůžete jít pryč. Ty co prodáváš teď? Co prodáváš ty? Slušný. Tak. Já si to vykopu knížky. Tak. Já teď nechci prodávat. Už to budu celou dobu dělat. Pozor, zuhni. Jdu na ně. Jenom se ještě něco musím odložit. Počkat, jestli nemám pravdu, tak z tohohle by se něco mělo dělat. Ještě dvě, to je vzácný pavučina. Tak pozor vy, uhni. Já jsem tě zabila. Enderman. A jde po mně a dopr. To není dobrý. Kde je? Tamhle. Říkám, že na dobro... Jsem myslel, že po mně nepůjde. Easy. Já jsem... Takže... Teď bychom se rychle měli dát Peace World. Jinak chcípte. Ne, já jsem to ukončila. Všechny naše věci jsou v háji. No a za chvilku bude 20 minut a ukončíme to. Takhle. A takhle. Rychle. Peace World. Míro Melová. Proč? Já jsem musela mít zapnutý cheaty. Že jsme v háji. Že jsme. Naše věci jsou v tahu. To už nenajdeme. Jsem byla tady, že jo? Je tam jsou dva vesničany, takže jsem šla takhle. Jo, jsou tam. Expík. Fuj. Můžeme jít zpátky a nastavit si zase na easy a vy vypalte. Pozor. Uhni. Co pak se to tady děje? Co říká určitě? Uhni. Běž pryč. Běžte pryč. Tak. Táhni. Jsem vraždice. Tak. A jdeme si zase vzít svý saky paky a jdeme. Můžeme to udělat lehce.
ještě se jdeme někam. Už je ráno. Tak. A už to začíme přes 20 minut, takže si to jdeme a k domečku končíme. No a doufám, že se vám teda video líbilo. Ovca. Takže díky, ovečko, ukončil. Takže asi ještě kravička nám ukončí díl. Kravičko končí s námi. Prasátko s námi taky ukončí díl. Takže čau čau.